Drazí přátelé, dnes se setkáváme naposledy. Prožíváme poslední 9. den novény před zítřejší oslavou patronky naší školy. Připomeneme si modlitbu Zdrava z královno, latinsky Salve Regina. Je to krásná modlitba vzývající Panu Marii jako královnu. Pochází z přelomu 1. a 2. tisíciletí a autorství bývá připisováno blahoslavenému Heřmanovi z Reichenau. Byla také zhudebněna v několika verzích. V modlitbě voláme k Marii jako k Matce milosrdenství, aby k nám obrátila své milosrdné oči. Milosrdenství připisujeme většinou Bohu. Maria jako Matka Ježíše, který je milosrdný, je tedy Matkou milosrdenství. Jsme zde pojmenováni jako vyhnaní synové Evy. Potom, co se první Eva neposlušností odvrátila od Boha, obracíme se na druhou Evu, aby nás k Bohu opět přiblížila. V modlitbě Zdrava z královno si můžeme povšimnout také několika podobností s modlitbou Zdrava z Mária. Ať už je to úvodní pozdrav, Zdravas, nebo také vyjádření, že Ježíš je požehnaný plod Mariina života. Další podobností těchto dvou modliteb je závěrečná prosba. Zde, ve Zdrava z královno, opět prosíme Marii, aby nás na sklonku našeho života přivedla k Ježíši, našemu spasiteli. Můžeme se dnes pomodlit tuto modlitbu. Zdrava z královno, Matko milosrdenství, života sladkosti a naděje naše, buď zdráva. K tobě voláme vyhnání synové Evy. K tobě vzdycháme lkajíce a plačíce v tomto slzavém údolí. A proto, o rodovnice naše, obrať k nám své milosrdné oči. A Ježíše, požehnaný plod života svého, nám po tomto putování ukaž. O milostivá, o přivětivá, o přesladká Panno Maria.